Třepice leží v mírně zvlněné krajině. První zmínka je z roku 1349. Kulturní památkou obce je kostel svatého Bartoloměje v renesančním slohu dostavěný roku 1791. Proti kostelu stojí škola z roku 1910. V jeho východní části obce se nachází tzv. údolí kapliček. K jedné z nich, ke kapli svatého Cyrila a Metoděje, Konají věřící každoročně pouť. Křepice jsou také známé aktivním působením celé řady spolků. V kinologickém klubu je ku příkladu člen několikanásobný Mistr světa. Kulturní, sportovní a jiné dění se odehrává v kulturním sále nebo v dobře vybaveném sportovním areálu.